Narodila se jim krásná a zdravá holčička. Že se z její přítomnosti budou radovat jen 8 měsíců, by tehdy rodiče ani v nejhorším snu nenapadlo. U Kačenky se totiž objevila takzvaná spinální muskulární atrofie. Maminku Kačenky bolestivý odchod dcery inspiroval k tomu, aby začala pomáhat ostatním rodinám, kterým zákeřné onemocnění také skřížilo cestu. Na první pohled vypadají jako šťastná rodinka. Jak se ale říká, zdání klame. Před 3 lety se mladým rodičům narodil syn Honzík. Druhé, vysněné miminko, holčička se narodila loni v dubnu. Bylo to plánovaný miminko a chtěli jsme holčičku a to se nám podařilo. Porod proběhl v pořádku a maminka s tatínkem si přivezli Kačenku domů. Nikdo by ale nečekal, že se během pár dnů Kačenka přestane hýbat. Bylo to kolem 6. týdne po očkování, kdy mi vlastně přestala hýbat nožičkama, neotočila hlavičku, vlastně nezvedla ručičky vůbec. Vyšetření v nemocnici nevěstilo nic dobrého. Následovalo EMG, vyšetření vmotové, vyšetření jehlou, kdy propichují vlastně sval, jdou do nervu a zjišťují, jestli ten nerv funguje správně, jak má. Tam zjistili, že je to špatný, no, že ten nerv reaguje o dost méně, než by měl. Oba rodiče se začali připravovat na nejhorší. Kačence vzali krev a po týdnu nám volali, ať přijdeme, a tam nám řekli diagnózu. Spinální muskulární atrofie. Onemocnění je vrozené a postihuje svaly. My jsme to vzali z takové té stránky, že chceme, aby si to užila. Takže jsme jezdili na výlety, co to šlo, aby byla spokojená. Scháněli jsme veškeré přístroje, aby měla to nejlepší, aby měla všechno. Nemoc postupovala dál. Kačence ubírala dech. Posledních 14 dní, kdy z ničeho nic, jakoby ztrácela hladinu kyslíku, mdlela, byla 20 minut bez vědomí. Co se v tu chvilku honí hlavou? Strach, že už se nevrátí zpátky. Že už vlastně zůstane v motole, že už tam umře. V nejtěžších chvilkách mladé rodince pomáhala jejich rodina, přátelé, ale také. Paní Jelena Kopejsková, ta pro nás byla ve dne v noci, o Kačenku se krásně starala. A mluvili jsme vždycky na rovinu, vždycky jsme řekli, už to začíná být špatný, ale vždycky dokázala podpořit, ještě tady je, užijte si to. Já jsem byl spíš takový, který se nějak snažil utěšit a říkali jsme si prostě, máme ještě Honzíka a musíme prostě bojovat. No. Na loňské Vánoce celá rodina snad nikdy nezapomene. V prosinci se totiž Kačence zdravotní stav výrazně zhoršil. Kačenka se napapala, ulehla si, ještě se na nás usmála, zavřela očička a v tu chvíli přestala dýchat. Takže vlastně umřela s úsměvem. 23. prosince, den před Vánocema. To 4 měsíce. Odchod Kačenky moc dobře vnímá i její bráška. Hodně. Hodně mu chybí. Iva Šilhová se 4 měsíce po smrti vlastní holčičky rozhodla, že založí neziskovou organizaci, která pomáhá stejně nemocným dětem. Kačenka dětem. Je to vlastně takový pokračování Kačenky. Pomáháme dětem a rodinám právě při diagnoze SMA. Scháníme pro ně plínky, ubrousky, takové ty základní věci, vitaminové preparáty. Pomoc přišla ze strany i naší televize. Jo, přichystali jsme pro vás jedno velké překvapení. To překvapení máte před sebou. Myslím si, že Kačenka by na vás mohla být právě pyšná, na vás a na manžela, jak jste se rozhodli založit tuhle nadaci pro děti a pomáhat dětem. Takže my jsme tady pomohli vám a vlastně vaší nadaci. Co na to říkáte, co jsme koupili? No, úplně super, skvělý, děti budou mít radost a moc děkujeme. Pomůže to? No, strašně moc to pomůže těm rodinám. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.